Dobrý den ze studia regionální televize. Vítejte u posledních červnových Těšínských minut. Střední škola hotelová, obchodní a polygrafická slaví v tomto roce 140 let od svého založení. Při této příležitosti vydala publikaci, jejíž křest proběhl minulý týden na Střelnici. 140 let historie odborného školství v jedné českotěšínské střední škole. Tak se jmenuje kniha, kterou hotelová, obchodní a polygrafická škola vydala v rámci oslav významného jubilea. Na publikaci jsme pracovali skoro 3 roky. Začali jsme se spolupráci s paní historičkou Muzea Těšínská, paní magistrou Ilonou Pavelkovou, a vlastně takhle vznikla ta popisná historická část, to hlavní jádro knihy, které zachycuje odborné školství od tovaryšů až po současnost. Pak jsme do té publikace ještě vložili 2 části. Část o rozvoji školy hlavně po druhé světové válce, no a potom současnost školy. Takže publikace má 3 takové hlavní kapitoly, má 336 stran, je celobarevná, no a je krásná. Kniha je určena především absolventům, kterých je v novodobé historii už 17 000. Cílem té publikace je vzdát hold těm dřívějším generacím učitelů a žáků, ale v té publikaci jde také o to nastartovat novou éru naší školy, takže věřím, že ta škola má budoucnost, světlou budoucnost, a věřím, že ti další učitelé a ti další žáci budou stejně úspěšní a stejně zapálení a budou mít rádi tu naši školu tak, jak dosavadní. Mezi stálé sympatizanty školy patří nejen absolventi, ale i bývalí učitelé a ředitelé. Se školou jsem v kontaktu, samozřejmě. Už jenom tak vizuálně, píši si a voláme si s kolegy, takže vím, jaké tam jsou změny, že tam je třeba nový obor tiskař, o který jsme už usilovali před těmi 20 lety, a tak jsem rád, že se to podařilo a že ta škola se rozvíjí. Přál bych ji, aby měla stále stejně kvalitní a dobrý učitele, jako měla, i samozřejmě i vedení, a aby měla tak slušný žáky, jako byli tenkrát. Já doufám, že to je dnes stejné, protože když srovnávám žáky z jiných škol, kde jsem teďka ve Středočeském kraji a vzpomínám na naši školu, tak je to nesrovnatelné. Naše škola měla velké plus. I žáci si pro školu připravili dárek ve formě multimediálního muzikálu ze života školy. Toto představení vypráví o komisařce Evropské unie, která vymyslí soutěž o nejlepší školu na zeměkouli, osloví všechny školy na zeměkouli a vybere si z Česka tedy školu v Českém Těšíně. Ta třída je hrozná, ale nakonec se začnou připravovat, budou soutěžit v několika předmětech, no a nakonec samozřejmě zvítězí před Čínou a New Yorkem. Já jsem dost zkušený, mám slabost pro ženy, vím, co je třeba, láska a vztahy, to je můj chleba.